Tak, tahle ta linka vlastně říká, jaká je úroveň a vzdělanost a náročnost dvou lidí. Jeden je klient, druhý je makléř. A tohle je nějaký vývoj v čase. Vidíte, od roku 2005 do roku 2025. Tohle je nějaká úroveň makléře, tohle je nějaká úroveň klienta. Respektive my makléři jsme v roce 2005 jeli na vrch. Jo, to znamená, že přišli jsme za klientem a měli jsme mu co nabídnout. Prostě jsme věděli víc. Klient je, řekněme, v roce 2005 na této úrovni. Otázka do pléna, prosím vás, jak to bylo v roce 2010? Kam to šlo? Dolů? Stejná úroveň? Nebo nahoru? Co se týče klienta, úrovně vzdělanosti a náročnosti toho klienta? Houkněte na mě zase. Nahoru. Nahoru. Já jsem si to teda připravil, takže asi tušíte, že se to vyvíjí tak, jak se všichni shodneme. Rok 2010 nahoru, rok 2015, rok 2020, já vím, nahoru, rok 2025, prostě furt nahoru. Vzpomínáte si na dobu, kdy jsme v uvozovkách klienty obili rohlíkem? Prostě jim stačilo říct pár základních věcí, podpis výhradní smlouvy nebylo tak obtížné, nábor obecně nebyl tak obtížný a dneska ta situace prostě toho klienta rohlíkem neopijete. Od telefonátu, kde musíte předvést víc, než jste museli předvést před pár lety, až po ten v úzovkách soukromý konkurs, čili nábor, přijdete za ním a snažíte se mu vysvětlit, že jste pro něj to nejlepší řešení a většinou hrajete divadelní představení na téma jsem nejlepší makléř. A většinou, nebo velmi často se stává to, že to prostě neuhraje ten makléř. Takže ten vývoj u těch lidí je prostě logický směrem nahoru. U makléře to musí být takhle, samozřejmě, protože kdyby to tak nebylo, tak dříve nebo později máme problém. Protože, představte si, že toto jsou makléři, kteří jdou s dobou a posouvají se kupředu, ta jejich úroveň je neustále lepší. Ale představte si situaci, že nějaký makléř, a možná vzpomeňte si na nějaké vaše konkurenty, na nějaké vaše kolegy, známé makléře, kteří se, řekněme, nevíví. Jo? A do dneška mají tlačítkový telefon, posílají faxy, internetové stránky aktualizovaly naposledy v roce 1996 a to už dneska působí úsměvně. Jenže to je právě člověk, který neudrží tu svou konkurenceschopnost. Pokud se nebude vyvíjet, tak tady ještě v roce 2005 dobrý. V roce 2010 ještě pořád dobrý. V roce 2015 přelom, to prostě v určitém momentě se stane toto. Prostě u toho člověka nastane problém. Ve chvíli, kdy se dostane na úroveň klienta. Ve chvíli, kdy se dostane pod úroveň klienta a bude pokračovat v tomto dál, tak je to s prominutím mrtvý makléř. Vymře. Prostě musí se vyvíjet. Asi to není žádné objevení Ameriky, protože kdybychom dneska pracovali s těmi věcmi, se kterými jsme pracovali před x lety, tak to opravdu ta konkurenceschopnost naše nebude. A my dříve nebo později takzvaně lidově řečeno vymřeme. Takže není to žádné objevení Ameriky, je to prostě jenom o tom, že člověk, makléř, obecně, ať jste v kterékoliv profesi, se prostě potřebujete posouvat kupředu a řekněme být stále nějak o ten krok až více před samotným klientem. Protože ve chvíli, kdy se to nebude dít, tak v určitém momentě právě narazíte na ten problém, což je ta oranžová šipka s nápisem PROBLM vykřičník. Zase, jak jsem říkal, není to žádné objevení Ameriky, je to jenom vysvětlení toho, že se prostě vyvíjet musíme. S čím jsme si vystačili před x lety, s tím už dneska neobstojíme, takže dneska je pro nás úplně normální, máte to na stole, tohle, ale já teda nevím, jak vy. Prosím, zvedněte ruku vy, kdo jste ještě pracovali na počítače z JZD Slušovice. Že to není tak dávno. Že nevypadáme tak staří. Takže já jsem tohle, byť je to Apple, používal. A teď předpokládám zvedne víc rukou.
Tohle je pro nás taky normální. Kdo z vás měl tohle? Že to není tak dávno. A teď si představte, že tohle byste vytáhli před klientem. Mimochodem, ten kolem se opravdu dal hrát skvěle hokej, ale nedalo se s ním posílat SMSky. To ještě nepsalo SMSky. To je opravdu úsměvný, že jo? A není to tak dávno. Tak vidíte, jak je důležitý se prostě vyvíjet. A tady je jedno doplnění. Jít s dobou je jediný správný způsob, jak si udržet svou konkurenceschopnost. Protože kdo se nevyvíjí, vzpomeňte si tady na toho. Dneska ho najdete maximálně v Dinoparku. Kdo se nevyvíjí, prostě vymře. Jsem rád, že tady sedíte, protože vy rozhodně nevymřete, ale tam venku je strašně moc makléřů, kteří mají pocit, že nepotřebují vědět víc, nepotřebují se vzdělávat, nepotřebují využívat nové technologie a těch je mi upřímně líto, to je dříve nebo později bude bolet.